Dobrý den, vítejte v mé laboratoři. Jelikož venku řádí koronavirus a já nemám co dělat, tak budu vydávat pár videí, kde budu vařit a ukazovat vám lektvary. A dnešní video bude o lektvaru neviditelnosti. Takže, co na to potřebujeme? Lahvičku s vodou, bradavičník, zlatou mrkev a skvašené pavoučí oko. Teď vám ukážu, jak se všechno kraftím. Tak lahvička je. Lahvička se kraftí takto. Zlatá mrkev se kraftí takto. Skvašené pohoučí oko se se kraftí takhle. Tak a to bude vše, ještě ten bradavičník, ten musíte najít v nedru, ten musíte vypěstovaný, takže já si ho vezmu tady z téhle truhly ještě, tak. Do lahvíček si dáte vodu z jakýhokoliv zdroje vody, buď z nějaký říčky, nebo já mám tady kotle s vodou. Tak dáme si to do toho, jo, ještě na co jsem zapomněl. To si vám tady dodám, tak je ohnivý prášek, dáte bradavičník, tak to se nám bude vařit teďka chvilku. Tak už to bude. Tak. Momentálně máme podivný lektvar, který nemá žádný účinek, ale je to základ zatím asi na každý lektvar, co znám, takže vždycky tam musíte dát bradavičník. Tak teďka tam dáme zlatou mrkev. Tak to už za chvilku bude taky hotový. Tak, momentálně máme lektvar nočního vidění, ale ten nechceme, takže tam ještě dáme skvašené oko pavouka. Tak. Tak, a teď máme lektvar neviditelnosti, tak já si tady uděláme si tady tak třetí osobu a jak vidíme, lektvar opravdu funguje. Takže pokud se ti tohle video líbilo a chceš další videa ukázky lektvaru, tak zanech like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím, tak čau.